Tak já vás zdravím, dámy a pánové, dámy, holky, gentlemani a bůh ví, co ještě existuje. Pod minulým videem jste se mě hodně ptali, co mám vlastně za auto. No tak si to řeknem, že jo. Mám takovou malou šunku, ale myslím si, že to stačí. Jelikož se nás rozfoukává vítr, píča, tamhle vzadu je nějaká černá bouška, nevím, co to je. Tak vám to tak nějak rychle zestručním, co to vlastně je to auto. Je to Peugeot 206 2003 výroby. Je to jedna z těch speciálních edicí, která vycházela v roce 2003, teda. Je to jediný auto z Peugeotu 206, možná, že se jí mýlím, ale nejsem si s tím tak jistý, ale prostě je to jediný auto z výroby, do kterého dávají 2 litr. Do jiného Peugeota mimo výrobu 2 litr nedávají, má to nějaký 66 kW, já si myslím, že ale po té úpravě to má víc. Bohužel to já jsem se do toho nějak nerejpal. Co jakoby to auto umí, jaký to má vlastnosti, je to předokolka, hrabe to jak svině, táhne to jak svině a váží to něco okolo tuny. Samozřejmě na tom autě hodně věcí vadí. Si myslím, že můžu rovnou začít. Tyhle ty světla jsou tak blbě nastavený, že místo toho, aby vám svítili dolů, tak vám svítí nahoru. Co mi ještě vadí je, že u tady toho auta hodně rychle odchází spojka. Ne, že bych ji někdy oddělal já mě to ještě nestalo. Ale u toho auta odchází spojka, protože je to starý. Pak to stojí nějaký peníze a není to příjemný, no. Tak a teď se podíváme asi na samostatný interiér. Samostatný interiér je v základu, není nějakým způsobem vylepšovaný. Jediný, co tady je možná tak jiný, je rádio, akorát že hraje úplně na píču. Jinak není to nic extrémního, je to prostě auto na takový to ježdění, prostě dojet tamhle, dojet zpátky, jo, a dobrý, a nemachrovat s tím, jako ono s tím jde machrovat, protože to auto má nějakou tu rychlost. Je to teda pětistupňový auto, dokonce to má i, no, jak se to jmenuje, píči, ručka, ale to má každý auto, to je jedno. Není to v automatu, což jsem rád, protože na začátek je vždycky lepší se naučit aspoň s manuálem. Protože potom, kdybyste si sedli po manuálu, co děláte v autoškole, sednete si do automatu, tak na ten manuál úplně zapomenete. A pak, kdyby se vám rozbilo auto a dostali byste manuál nějaký starý, tak nedojedete nikam. Jediné, co mi na takovém autě jakoby hodně vadí, je, že ta spojka má strašně velký záběr až nahoře, ale to má většina aut těch starších, ale prostě mě tady to vadí. Pak mi vadí, že ruční brzda nebrzdí tak, jak by měla, se nějak zakousává a pokud se zatáhne hodně, tak po nějakým tom večeru, co to takhle bude stát, tak se kousne levý zadní kolo a je to pak jako o přepis vozidla akorát. No. Přesuneme se na motorovou část. Už jsem říkal, motor to má objem nějakých přesně 1,990. Má to 66 kW, myslím, že tady ale někde byla nějaká menší úprava. Kví nám tam teda dekl, to je z toho důvodu, že prostě se toto upravovalo a ten dekl tam už pak nešel nasadit zpátky. Co já budu dělat na tom nějaký změny? Až budu vydělávat nějaký větší peníze, protože mám domluvených pár brigád, tak chci udělat projekt Peugeot CSR a budeme tady to Peugeot předělávat do sportovního režimu trochu. Pár věcí už mám na to je objednaný, takže myslím si, že to bude snad dobrý. Ohledně motorové části s motorem žádný třeba problém není, díky bohu. Nebyl bych rád, aby mi to auto odešlo, přece jenom teďko ne moje a mám ho měsíc a bylo by to trošku blbý. Taky se mě hodně ptáte, jestli s tím autem dělám píčoviny. No, dělám, no. Jo, počkej, já jsem nechtěl. Hodně vás asi zajímá jedna jednoduchá věc, jaký to má zvuk motoru. Tak se ukážem, že jo. Není to teda nic světoborného, co taky čekal od takovéhle auta, ale do pár dnů, do pár týdnů bych měl mít nový vzduchový sportovní filtr a to bude teprve zvuk. Takže já se pro tady to video s váma můžem rozloučit, pokud tady zanecháte 50 lajků, rozjedeme projekt Peugeot CSR. Takže já se s vámi jenom loučím, děkuju kameramanovi a střihači, ať to má kvalitu. Čus!